Ahoj, jmenuji se Vojtěch Dvořák a jsem horský vůdce. V rychlosti si představíme tuhletu novinku na rok 2021. Jedná se o botu Aku ROG DFS GTX, kdy DFS znamená Dual Fit System, je to dvojité šněrování, GTX o to, aby nohy byly v suchu, se stará Gore-Texový futro, Gore-Tex Extended Comfort. Je to bota primárně určená na feráty nebo jako nástupovka na nějaký lehký popolízání po horách. Jo? Tak, vezmeme to od podlahy. O to, aby nám nohy neklouzaly, se stará vibramová podrážka s příjemným, relativně agresivním vzorem. Na špici je climbing zone, to znamená, abychom si mohli dobře postavit i na relativně malý stupy. Co není oranžový, co není černý, klouže. Ale příjemně mě překvapilo, že i tenhle ten oranžový vibram perfektně držel a nestrácel nic na svých vlastnostech klasického černého vibramu. Bota je kvalitně pogumovaná po celém obvodu, ta obsázka je opravdu vysoká, aby nám bota vydržela. Nohu nám dále chrání 1,6 mm silný semiš. To, co je nejvíc na téhle botě unikátní, je systém dvojitého šněrování. Tady klasická tkanička na komfortní chůzi nebo klid, odpočinek. Přijdou problémy, nějaká těžká pasáž na ferátě nebo přilezení, můžu si zatáhnout od špičky touhletou oranžovou tkaničkou se zdrhovadlem, založit tady pod gumičku a ta noha se mi okamžitě zpevní. A to taky díky tomu, že tato část s oranžovou tkaničkou je provlečená systémem popruhů, které obepínají celou tu nohu. Jo, takže ta bota se perfektně stáhne a zpevní vám celou nohu. O příjemný došlap a tlumení se stará materiál EVA, jo, což je pěna s uzavřenou strukturou. A o stabilitu a dobrý došlap se stará tady systém Elika. To je patentovaný systém firmou Aku a je velmi příjemný, v botě se dobře šlapé. A i já, přestože jsem majitelem širokého chodidla, musím říct, že ta bota je pohodlná a nijak mě ty nohy tady z boku od malíkové hrany nebo od palce netlačily. Hmotnost této nízké botky je 380 gramů v pulpáru, což je za mě v pohodě, relativně lehká bota a nabízí se ve verzi s Gore-Texem i bez Gore-Texu, ve vyšší verzi a to všechno ještě v dámské verzi, jo, to znamená přizpůsobený dámskému chodidlu. Jo, a ještě bych málem zapomněl, že tady vzadu je poutko, do kterého se mi vejde dokonce celý můj prst, takže mi to pomáhá při nazouvání anebo při nacvaknutí na sedák, jo, jenom taková malá drobnost.